Vážení diváci, vítáme vás u dalšího videa na Metrobusu. Dneska se budeme opět po delší době věnovat výlukám. Oproti předchozí pětietapové opravě křižovatky na Karlově náměstí, dnes ale natáčíme na opoznání méně vytížené trati. O to víc je zde ovšem potřeba její rekonstrukce. Konec tajností, naším dnešním tématem bude výluka ve Starostrašnické ulici. Výluka byla rozdělena na dvě části. První trvala asi 2 týdny a rekonstruoval se během ní jen přibližně 50 metrů dlouhý úsek mezi vozovnou Strašnice a přilehlou tramvajovou křižovatkou. Díky tomu mohla být vozovna stále alespoň z části v provozu. Linky 7 a 95 byly ukončeny v zastávce vozovna Strašnice, přímo v jejím areálu se pak otáčely. Linka 26 jela z centra na Černokosteleckou a 91 až do ústředních dílen. Druhá etapa pak začala 4.6. a trvala až do konce srpna. To už byla ulice Starostrašnická uzavřena úplně a s ní i samotná vozovna Strašnice. Vozy odtud tak byly přemístěny hlavně do ústředních dílen a dále třeba na Žižkov nebo Pankrác. Jelikož byl tentokrát vyloučený úsek o něco delší, tak byla zavedena i náhradní autobusová doprava X7, trasa Strašnická, průběžná, zde se dalo přestoupit z tramvaje na autobus, krematorium Strašnice a vozovna Strašnice. Jelikož ale autobusy jezdily dosti oklikou, tak se doba jízdy prakticky rovnala pěší cestovní době. To znamená, že lidé daleko raději chodili pěšky a autobusy jezdily prakticky prázdné. Jelikož zde jsme v poslední den výluky, můžeme se podívat, cože se to tady vlastně všechno změnilo. Kromě toho, že byly vyměněny koleje ve Starostrašnické ulici i přímo ve vozovně Strašnice, také sem byly dosazeny tyto krásné černé sloupy na trolejové vedení. Ovšem, jak můžete vidět přímo za mnou, sloupy nejsou vždy nutností. Občas prostě stačí dráty přichytit tady na domě. Také to nikoho neomlouvá, že zde byly nechány tyto ošklivé šedé sloupy s lampami. To není hezké. Hodně se toho změnilo také přímo na zastávce Strašnická. Zrekonstruoval se zde nástupiště, byly sem dosazeny nové lavičky a obnovou si prošly i střížky. Vypadá to, že budou pár týdnů i hezké. Dalším zajímavým faktem jsou takové nenápadné čachry-machy se zastávkami. Tady za tímto přechodem totiž bývala před výlukou zastávka nad Primaskou, jenomže ta je z ničeho nic zrušena a nahradilo ji tady nové nástupiště zastávky vozovna Strašnice. Na druhé straně ulice, tedy tamhle, pak vznikla z občasné zastávky vozovna Strašnice zastávka Trvalá a zastávka vozovna Strašnice, která se nacházela na ulici Vinohradské, byla přejmenována na Vinici. A poslední novinkou je pak 5. pražská rychlostní výhybka. Ta vznikla před zastávkou Průběžná ve směru od Strašnické a tramvaje po ní můžou jet až rychlostí 30 km v hodině. Co říci závěrem? Tuto výluku lze rozhodně považovat za dobře zorganizovanou, cestující o ní byli dostatečně informováni a jediné, co asi nelze považovat za úplně nejšťastnější, je trasa linky X7.
Jenže vzhledem k tomu, jaké jsou zde podmínky, se dá pochopit, že to asi o moc lépe udělat nešlo. No a mně už jen zbývá popřát nové trati, co nejvíce šťastných cestujících a ať nám dlouho slouží.